Ah, vínečko. A to si dáme do nosu, vínečko. No, tak to sní. Pojďeš. Co ještě? To za stůlek prčíc. Co tam kabel v té stěně? Ne. No, tak tohle bude jednoduchý. Pojďeš. Co ještě? To za stůlek. Mario, proč, ale? Proč mě? Zrcadlo. Oh, dobrý, tak dobrý. Oh, tak tam obrázek, no. Natáhne se semka. No, tak. A šup. Cak. O, to spadlo na zem, to rozbitý. To je v pohodě, bude v klidu. Zase se to... Jezus Marianne! Tak... To nebudu prostě stávat ty rolety, nebudu to dělat. O, je to obrhný, jo. Na to už to nechci dělat už, já to nebudu dělat, to je prostě úplně, že to je prostě, no tohle to. Čau miláčku, už jsem doma, ahoj.